Omotalo ze mě duch. Uo, to je jako mluvíš, kámo. Tak to je hustý. Co to je? Ochu, počkej, kámo, až se změníme my. Jste ready, hoši? Jo. Žádný sprostý slova. Dá se nějaký pěkný skin asi. Já si furt pamatuju, jak jsem se ho ptal. Na co je čas? A on prý, no, čas je o to, abychom se mohli zlepšit. To nikdo už ne, to nevzná, nevidí, nikdo už. A furt se mi to načítá, že saving selection, tak já nevím, ty. Wow, dobré, ty hraješ, jo. Kamo, hraje s náma No Skin? Teď to slyšel, protože jediný, co rozumí, je No Skin. Dobré, jo, pohoda, ne? To je flexíš. Taky. Hele, granule, jak se vede? Granule. Let's go. Kam se nás úplně potahá, to úplně vidím. Jo, no, to bude, kamo, to bude smurf, to bude další účet, normálně ti říkám. To bude vytvořený účet nově. Stávám jako poměrně dost vidět. Já nic nevidím, ani kam padám. Už jste to hráli? Ne. Ne? Já hraju Fortnite až poprvé v tom halloweenském updateu. Tak hlavně neumírej. Jo, tady je toho nějak málo vidět. Jo, bacha, tady jsou mají raketomet, jo, frajeři. My měří v štrmé henčmeni raketomet, tady ta... Co to dopr... Raketomet. Tady už je půl minut. Raketomet má taky, OK, takže musíme být opatrný. Pes mi na zastou. Kamo, já mám bandáže a prut, vol. Teda... Co tady má minigun? Táne minigun, teda gun, co to je? To bude ten, no víš jo. Omotalo ze mě duch. Uo, to je jako mluvíš, kámo. Tak to je hustý! Co to je? Ochu, počkej, kámo, až se změníme my. Ale kámo, já musím zabíjet. Jo, ty nás musí zabíjet teďko. Hej, jdem, pojď. Počkej, on musí zabíjet nás, nebo nás má chránit. No, teoreticky by nás mohl chránit. Před ostatníma hráčema, on nás bude chránit. Já to nemám ovládat. To se naučíš. Já, ty jsi úplně divný. Já jsem kam spadnu. Tady mi das! Bacha, ty si umíra se. Potěž koště. Tak, vezmeme si tady nějaké ty healy, já se tady srovnám nějaký invent. Zabil jsem Midase. Yes, máš kartu? Nebo z něho nepadá karta, z něho padá... Mám drumgun. Kamo, tady je i lítací koště. Najdi barely, někde musíš najít barely. Zabil god, víš. Počkej, on mě ataknul, Adam, jsem skoro mrtvej. Tak si dávej pozor, tady po nás jdou duchové. Ale teď spektím. Tak, já mám takový strašný problém, že mi přijde, že se tady vůbec nevyznám. Sleduj, ne? Já se pokusím najít koště. Prostě pomoct! Kde jsi? Za tebe, ne, to mi teda ty, co to je? Kde kdo je? Jdu za tebou, jo? No, u granulky. Jsi u granulky? No, že jsem ty lidi na něj nalákal. On ho zabil! Jo? Jo. Pohoda. Jaký košťata? Pojď najít koště. A jaký koště? No koště, hledej prostě koště, vole, lítací koště, kámo, na čem lítají čarodejnice? Co? Ne. Mám prut. No to, říkám koště, vole, ne prut. To je debil. No já tě sleduju, no. Musíme sendle, pojď, utečeme sendle, pojď. Pojdem, serem na něj. Udla granulka. S bohem granulkou, měj se. Ryb granulka. Granulka po nás půjde, protože on bude duch? To je sráč, ty vole, jak otočí strany? On nás vidí na mapě? To nevím, vůbec nevím. Já doufám, že ne. Ber nějaký materiál a jdem. A už ještě jdu, už mi to napsal. Pěkně. Já se kámo bojím, že tady kdekoliv může být nějaký duch. Oni když stojí, tak jsou neviditelný, jo? Co? Jo. Tak, XP-kovina, pojdeme dál. Kámo, ty lítací košťata jsou OP, musíme je najít. Já vím, jak s nima lítat furt, ono se teda zagličovat. Já bych přestala vůbec nevím, o čem to mluvíš, ale... To poznáš, ale tamhle je legendární kojina. Košťata jsou... To si můžu říct já, nebo můžu říct jenom oba. Košťata jsou v takovém barelu, jako je třeba prut, no. Jo? V takový prostě se nacházej. Tady si chceš brokovnici, já nevím, co má.
Mám brokovnici. Takže, jo, tak on už teda můžu vzít, jo. Cože? Jo, tu kovinu si vezmi. Jo, mám je. Wow! Hej, tady se střílí. Tady dole, to hned jde tady dole. Jo, pojď, já mám ten raketomet. Já mám legendární auk a ten... drumgun. To je ten sromina. Počkej, jo. Dobrý jedet. Dobrý. Kamo, serem na to, z něho bude duch, on po nás půjde, pojdem do hajzlu. Ček, toho zabijem, ne? No jo, ale aby on nezabil nás, pojďme tady nahoru, aspoň. To tam je tam, koukej, tamhle je rift. OK. Woo! Kam jdem? Já nic nevidím. Kam teď děli, já letím za tebou, nikam pojď. Česka. To je vlastně v takovém tom baru, jako jsou ty pruty. A kam chceš jít teď? Ty pičo. Je tady jdu! Dobrý, jeden je down! Jo, to moc spálilo! Kamu, jdem na tu ruku a jdem do hajzlu. Vole, tak to ani vole. Pojď, jdem do hajzlu. A leč na to označení. Na to označení, pojď. Já jsem chtěl čum, kde jsem? No dělej, leč za mnou! To je, takhle nějak by měly vypadat košťata, co si budem. Jdem. Oni budou u toho. Počkej, tady je speciální lokace. Tady je... Někde to není je, tady. Někde je, to je... To je jiné město, mine. Já vím, ale někde je domeček, jako čarodějnický. A tam je to, holy, tam ne, jsou ty kosteta na 100%. Něco jsem slyšel, mohla to byl zase ten duch. Okay. Tady je, to jsou asi jenom ozdoby tady na tom domě. Mhm. Duch, no. Mám ducha! Kde? Dobrý. Pohoda je down. Dává mi to killy, nebo ne? Jo, ty na duchy. Myslím. Nebo, nevím, počkej, tamhle něco vzadu bylo. Kde se? Pojď za mnou. Musíme je pušovat. Já se jenom vytěžím kámen, abych měl tě mat. To mato, to bych taky mohl vysmatrat, natěžit. Myslím si, že ten poslední to má nejtěžší, to jo. Mega moc duchu. No. A nebo možná, když si poslední jako přeživší. Možná, když si poslední přeživší, tak automaticky vyhraje, že si duchové jako nepočítají, víš co? Možná. Jo, to by možná dávalo smysl. Jdeme na nějaký vysoký místo. Já bych šel kam? Asi semdle. OK. Rift, jo, tady vedle nás kusek dalej. No, že tady budu chvilku... Já ti budu ukazovat lidi, že vidím všechno, tak počkej. Tamhle, tím tam, že se zničil strom. Tam vzadu běží člověk. Tomu airdropu, jo? Jo, to je duch. Kámo, tam je čarodějnící domeček, já jsem jdu pro koště. Kde? Pinkni ho. Tady přesně. Jo, jdem tam. Jsou tady lidi, takže já jdu směr k tobě, budem tam spolu. Jo. Ty vole, kámo, jdu po nás! Za 24, dobrý. 28. Hele, jde sem, přebij si, ale buď ready, jo. Vezmi si brokovnici. Šel do riftu. Jo, pojď taky do riftu, rychle, pojď taky, já budem do toho rychle. Ty vole, ho nestihnu, kámo. No, jsem tam. Wow, dobrý. A pojď rychle k tomu. Kam letíme? K tomu baráčku. Jo. Šup. Jsou ještě nějaký věci, já tam jdu se podívat. Je tady koště? Oh, shit. Kde je koště? Prohledám to. Oni jsou vybraný ty košťata, ne? Nebo? Já nevím, já to tady nevidím. Kámo, ono to je asi vybraný. Já tady žádný nevidím. Já mám night vision, já vidím, to je ta ryba. Já vidím lidi, já mám to jak byla ta ryba. Košťata. Jedno. Počkej. No uříkej, pojď. Jak se používá? Vidím košťata, tam hledám týpek na koštěty. Minus 50. Dobrý, jdeme po něm. No to jsou, já většiny lidi, já mám tu, pamatuji si tu rybu, jak byla, ti dával něco jako X-ray. Hele, airdrop, kámo, co tady dělá? Tady je mega hodně duchů a hráči tady jsou asi i poslední. Aha. No to jsou jenom duchové, teď ne? Ještě hráči nějaký. Iron Man, jo? Zabod se mu, dostal hlavu, ve vzduchu. Jdem, rychle. Duch. Wow. Dobrý, jeden je down. Pomoc! Mám problém. Musím ještě 7 vteřin vydržet, abych mohl zmizet.
Jedu za tebou, jo? Jedu za tebou. Já jsem šel do riftu, já jsem v riftu. Pacha, okay. Tam jdu k tobě. Jdu ti tam. Ty jsi štěpil. Nikam jdem. Tady, ping na ping. Stavěj, aby se nemohli potom dostat já. Přes ty zdi tolik. Vyhodil jsem ti tam meníčka, než jsi vzal. Ne, nevzal. Hele, viděl jsem ho. Tady je. Ne, kde je? Kde je ten duch? Ok, už mám healy, jo? Podkopává to, jdem dolů. Do prdele. Nemám hápka. Za 72, i kámo je skoro jde tamhle ten duch. Zóna. Další duch dead. Zóna. Já nemám matro, kámo. Já jsem dead, kámo. Kámo, duch je tady u mě. On mě dodělá. Utíkej, jo? Kámo! Ale teď škon! Jsem proti tobě, kámo, bohužel. Můžu zabíjet duchy? Nebo ne? Na mě ani nemysli. Oni mají tu schopnost, že oni tě vidějí přesto. Co? To oni dají R-ko a oni tě uvidějí. Já jsem poslední! Jo. Hej, tady je duch u mě, tady jsme, jdeme ti zleva. Já nevím, kde jsem. Tady zleva jdeme. To je jiný týpek, ty vole. Ne, to jsi ty? Dobrý. Já jsem s tebou, kámo. Ty, já co mám dělat, co myslíš? My jsme tady na kopci od tebe, hned za tebou, napravo, tady jsme, jak skáču, to jsem já, nezabíjej mě! Já budu furt skákat, jo? No já jsem... Ale Godmiš, duchové, máš týpek, kde ti tam, jdou ti tam dva duchové, jsou za tebou dva duchové, pojď. Sakra. Ale střílej, Godmiš. Ty brďo, ale dobrý. Tak ty máš ten zbůh! Och, tohle to byla dobrá hra. To jsi málem vyhrál. Prošla po mě celá armáda. Oh shit.